to je taková mapa poutnické cesty Karla Hynka Máchy, jak jsem to původně nazval. A nakonec, když oni přemýšlí o té cestě, tak nenazývám ji pouze poutnickou cestou Karla Hynka Máchy, i když jako tak ji lze chápat, ale zároveň o ní hovořím jako o cestě poezie. Tady ta představa, že bychom měli zpívat, nebo že bychom měli znát ty básně, které v té krajině vznikly, aby ta krajina byla živá, tam mě přijde velice dneska důležitá, jo? Mluvit k ní, jo? Jakoby oslovovat ji, nějak ji chválit, nebo jo? Myslím si, že bychom měli nějak v sobě probudit nějaký obdiv vůči světu a vlastně ho vyjádřit, umět ho vyjádřit,